Příjemný podvečer, vážení a milí přátelé, vítejte u Letem světem internetem. Dnes je středa 21. října 2020 a my se podíváme nejprve na článek, který vyšel 18. října na hlavních zprávách, na blogu hlavních zpráv. A řekněme si hned na začátku, že ty informace v něm obsažené mohou a nemusí být pravdivé, ale rozhodně je důležité, abychom se nad těmito možnostmi a aspekty zamysleli, zvlášť s přihlédnutím k tomu, co se u nás v současné době zase děje. To, že byla zpřísněna opatření a budou se zpřísňovat s největší pravděpodobností dál, to dozajista všichni víte. Tak pojďme tady na ten článek. Já vám přeji příjemný poslech a zejména pevné nervy, protože opravdu ta situace se hodně přiostřuje. Testování na koronu obsahuje koronu, tajný útok proti nám očkováním do nosu plus nové video. I sám vynálezce PCR nebo PCR testu Kerry Mullis řekl, že tento test nikomu neřekne, zda je nemocný nebo ne, a navzdory tomu se stále dál testuje a testuje. Je to opravdu zajímavé, proč při všech dnešních znalostech se používá něco, co spolehlivě nefunguje, něco, co má v sobě zabudovanou 80% chybu. Potom proto musí být nějaký jiný důvod nebo záměr a korona je samotná záminka k jeho docílení. Na svou obhajobu, když někteří tvrdili, že test je zneužíván, vynálezce testu řekl: nemyslím, že je možné PCR test zneužít. To, co vyhodnocuje, jsou ty správné výsledky, ale tady ještě záleží na tom, jak si je vysvětlujeme. Je opravdu možné v někom najít tento virus za použití PCR testu, protože pokud je vykonáván správně, potom mohou najít cokoliv chtějí a v každém z nás. To samozřejmě nesvědčí o spolehlivosti a využitelnosti tohoto testu a nejpozději nebo nejspíš se dá říct to samé i o testech jiných. Jelikož ještě nikdo dodnes nedokázal koronavir izolovat a představit ho vědeckému světu, jak by ho asi mohli v někom zjistit? Vždyť ani nevědí, co hledají. Jak to vypadá? A co je to zač? Je podezřelé, že lidé, kteří jsou tomuto testu podrobeni, většinou onemocní. Takže čím více testovaných, tím více nemocných. Což dává jen jednu logickou možnost, že zmiňovaný test tyto choroby způsobuje. Jako například doktor Potužník, který napsal svůj příběh na blog iDnes. Jeho a jeho manželku testovali jako negativní, zatímco obě dcery byly pozitivní. Navzdory tomu všichni onemocněli. Pochopitelně, protože ten test je ta choroba. To bych si netroufla tvrdit se 100% jistotou, ale pravdou je, že už mě to také napadlo a určitě jsem o tom v některém ze svých pořadů mluvila, že je úplně klidně možné, že těmi testy naopak do nás něco vpravují, buď tu nemoc, nebo dokonce čip. A nebo lépe řečeno, ten test je to očkování, jehož vedlejší účinky jsou ona zmiňovaná choroba, proti které má účinkovat. Jak říká video, které najdete pod článkem, pokud byste měli zájem. Takže jak říká video, nové očkování je jiné než ty předešlé, nebo než ta předešlá očkování. Je tady snaha naočkovat jen plán ve formě takzvaného virového RNA,
což je genetický materiál viru, a tento už doručí informaci pro nárůst proteinu a jiných součástí viru samotného do našeho DNA. Takovýto druh očkování nemůže být dodáván injekčně, ale musí být dopraven na patřičná místa pomocí nosního hlenu. Je to pochopitelné, protože to je také místo, kde všechna tato onemocnění začínají. Jenže při tomto způsobu očkování, kdy strčí člověku tyčinku až skoro do mozku, mohou vykonávat cokoliv. Je jisté, že tak daleko umístěná očkovací látka, na tyčince obsažená, se ven nedostane. Určitě je také možné tímto způsobem člověku dopravit přímo do mozku čip a ani o tom nebude vědět. Prostě je tu příliš mnoho možností a důvěra se většinou, nebo důvěřivost spíš, se většinou nevyplácí. Takovýto způsob očkování není nic nového, je to známé již delší dobu. Procedura je stejná jako u testování, takže pacient si myslí, že jde na test a zatím je očkovaný. Proto tolik záporných reakcí, onemocnění a jiných těžkostí, protože tato očkování nejsou patřičně prozkoumána, co do bezpečnosti, nejsou podrobená testům, a ti, kteří se nechají očkovat, slouží ve skutečnosti jako pokusní králíci. Opodstatněním pro toto tvrzení je také to, že naši manipulátoři by spolehlivě nezavedli pandemii, kdyby už neměli očkování proti ní vyvinuté, tedy ne proti pandemii, ale proti té nemoci. Takže nenechte se testovat, ten test je ta nemoc. Proto takový nárůst případů covidu. Chřipka, ať by byla jakákoliv, by už dávno měla po sezóně a COVID-19 měl po sezóně v polovině května 2020. Očkování do nosu potvrzuje i vědecký výzkum a zprávy o něm. Hydrogelové nanočástice a nanokompozity pro nosové doručení léku / očkování rok 2016. Autoři S. Salatín, J. Barár, M. Barzegár, /Jatali, K. Idipka. Nanočástice pro očkování nosem rok 2008, autoři Noemi Chaba, Marcos Garcia Fuentes, Maria José Alonso. Současné možnosti a budoucí překážky ve věci nosní administrace očkování 2016, Helmi Yusuf, Vicky Kett. Nanočástice jako nositelé pro nosem dodávané očkování 2005, autoři Magnus Köping, Hogarth, Alejandro Sanchez, Maria José Alonso. Administrace očkování nosem 2017, autoři M. Ramvikas, K.S. Jaganathan. Jak už bylo napsáno ve starším článku, co dále na nás chystá Bill Gates, když očkování spolehlivě nefunguje, toto nové očkování má kromě vakcíny obsahovat ještě enzym luciferáza, který má světelné vlastnosti, takže s použitím patřičného skeneru je možné přečíst digitální informace, které v sobě očkování obsahuje, i přes pokožku. Je možné přečíst ty informace. Další přísada je hydrogel, který vyvinula americká DARPA, což je vojenské oddělení obrany v Pentagonu. Hydrogel je nanotechnologie, jsou to miniaturní mikroskopičtí roboti, kteří mohou všechno možné složit dohromady, ale i rozložit a proměnit na různé jiné věci. Mají také schopnost spojit se na dálku s mobilními telefony nebo počítačem a odevzdávat informace o zdravotním stavu člověka někam jinam, neznámo kam.
Tato technologie je patentovaná, takže není jisté, zda se očkovaní lidé nestávají majetkem majitele patentu, jako jeho otroci. Pokud by to byla pravda, tak na ně může tento majitel uplatňovat nárok i na soudě, protože pomocí přídavné technologie doručených nebo doručené ve formě očkování došlo ke změně jejich DNA, které přestalo být výhradně lidské. Tak toto zní už opravdu jako sci-fi, nicméně nezněly všechny ty věci, o kterých jsme hovořili před 5 lety jako sci-fi. A nemáme je dnes tady na denním pořádku. Takže i oni sami jsou patentovatelní. Jak Moderna, tak AstraZeneca, které tato očkování jako jedni z mnohých nebo jako jiné další firmy vyrábějí, mají značné problémy s jejich testováním. V prvním kole měli 80% záporných reakcí a ve druhém jich bylo 100%. Tyto reakce byly jednak příznaky chřipky samotné, horečky, kašel, ale i vážnější choroby, jako je transverzní myelitída, zápal páteře, asi krční páteře, a neurologické problémy s tímto spojené. Zrovna v současnosti očkování proti obrně způsobilo v Čadu a v Súdánu epidemii obrny. Takže dokonce i OSN musela přiznat, že je to skandál, když očkování způsobuje přesně to, proti čemu je podáváno. A protože očkování dostali hlavně děti, velké množství z nich je dnes paralyzovaných. Tím samozřejmě, vážení přátelé, paralyzují i ty rodiče. Nemohou mít další děti, musí se starat o to paralyzované a tak dále. Avšak na tom není nic nového. Před časem udělali něco podobného v Pákistánu, v Afghánistánu a v Íránu, ve Střední Asii, v Etiopii a jinde. Věřím, že je zbytečné připomínat, že hlavním dobrodincem, který toto očkování chudákům lidem doručil, byl Bill Gates. Takže dnes se Afrika právem ptá, zda po takovýchto zkušenostech je vůbec možné věřit v očkování proti koronavirové chřipce. Vyskytlo se i několik informátorů, kteří hlásili, že i v civilizovaném světě se dějí kvůli očkování příšerné nepravosti. Mnohým pacientům v nemocnicích jsou tajně naordinována očkování. Doktor William Thompson odhalil lži a podvody s ohledem na očkování v CDC, to je nám už dobře známé Centrum pro kontrolu nemocí v Americe, kde byl zaměstnaný, a zdravotní sestra Michelle Roughton vypovídala o každodenním ublížení na těle, které povinné očkování způsobuje novorozencům. Při přijímání do nemocnice se pacientů ptají, zda dostali to nějaké konkrétní očkování, a když odpoví záporně, počítač jim okamžitě tato očkování naordinuje. Nemocnice nechají pacienty podepsat souhlas s procedurami, kde nepoužívají slovo očkování, ale nahrazují je slovem jiným, jako například biologika. Pacienti podepisují a vůbec nevědí, k čemu tím dávají souhlas. Tak například s očkováním proti chřipce. Kdyby lidé věděli, že toto očkování má jenom 23% účinnost, málo kdo by se nechal asi naočkovat. Sám globalista Elon Musk, když se ho ptali, zda se nechá očkovat, tak řekl, že ne, ani on, ani jeho rodina. A co zaměstnanci? Nebojíte se, že začnou na koronu umírat? Ptal se ho reportér. Každý jednou zemře, prohlásil Musk. Jeho továrna byla plně funkční po celou dobu nucené karantény.
Nevypadá to, že by jeho zaměstnanci trpěli nějakou neobyčejnou nákazou. Gates se o mě vyjádřil, že nevím, co dělám, řekl Musk, ale ten hlupák vždyť. My ve skutečnosti vyrábíme očkovací zařízení, do kterého on sám investoval peníze. Takže proč? Proč ta neuvěřitelná snaha nás všechny očkovat? Je zatím snaha o naše dobro nebo o naše zničení? Odpověď se nabízí sama. Nejprve je to snaha vydělat na nás co nejvíc peněz, než nás odrovnají, abychom jim nezvyšovali množství CO2 ve vzduchu, nevytvářeli ozónovou díru, neujídali jim z jejich stolu, nekonkurovali jejich zdegenerovaným a vymitým mozkům, nespotřebovávali přírodní zdroje, protože ty jsou všechny jejich, nevlastnili žádné peníze jsou všechny jejich, nevlastnili domy a jiné nemovitosti, to také patří všechno jim, a tak dále. Je vůbec možné rozeznat COVID-19 chřipku, které se všichni tolik bojíme? Není to úplně jednoduché, on totiž COVID velmi připomíná běžné nachlazení nebo každou jinou chřipku, takže vyhodnotit, že skutečně někdo má koronu, je skoro nemožné. Hlavní příznaky těchto chorob jsou nachlazení, únava, kašel, ztráta čichu a chuti, bolesti v těle, angína, někdy horečka, rýma. Tak angína bych řekla, že je angína, ne chřipka, ale jinak souhlas. To je nachlazení. Chřipka, únava, kašel, ztráta čichu a chuti, bolesti v těle, někdy angína zase, horečka, někdy rýma. Koronavirus, únava, kašel, ztráta čichu a chuti, bolesti v těle, hlavně bych řekla ve svalech, někdy angína, také se mi zdá, že tedy angína by měla být zvlášť, ale to je nepodstatné, horečka, někdy rýma, takže ty příznaky jsou úplně stejné u nachlazení, u chřipky, u koronaviru. Ale tady vám musím napsat svou vlastní zkušenost, česká autorka. Na Vánoce 2018 nám dala jedna známá vánoční pečivo v krásném balení jako dárek. Protože toho bylo hodně, tak jsem půlku dala příbuzným a půlku jsem nechala. Snědla jsem jen pár kousků, když jsem na dobro ztratila chuť. Zatímco ostatní členové rodiny byli v pořádku, moji příbuzní, kteří si vzali tu druhou polovinu, na tom byli o mnoho hůř. Starší žena dostala srdeční záchvat a musela volat pohotovost. Stejně tak se vedlo mému 40-letému synovci, který se kvůli vynechávání srdce skoro udusil. Oba byli později v pořádku, žádné jiné příznaky neměli. Celé 2 měsíce jsem potom neměla chuť, každé jídlo chutnalo stejně, asi jako na strouhaná křída. Jedla jsem tuto křídu k snídani, k obědu a k večeři celé ty 2 měsíce a ke konci už jsem opravdu ztrácela zájem o jakékoliv jídlo. Kromě ztráty chuti jsem ale neměla ani nejmenší příznaky nachlazení nebo chřipky nebo čehokoliv jiného. Až po 2 měsících se mi chuť pomalu vrátila. Co to bylo? Kdo ví? Říkají, že ztráta chuti a srdeční těžkosti jsou příznakem korony. Takže potom to byla korona, ale už v roce 2018. Takže tolik článek z blogu Na hlavních zprávách, který potvrzuje, že nejen my, ale mnozí jiní lidé uvažují stejně a sice kladou si otázky, proč takové divné testování a co všechno to může znamenat. A ty knihy, které tam byly uvedeny, ty lékařské studie o očkování nosem, tak to se přiznám, že jsem vůbec nevěděla, že něco takového existuje. Takže teď už to všechno dává smysl, respektive ono nás to napadlo už předtím, ale teď se objevují dokonce informace o tom, že něco jako očkování nosem
v podstatě už asi dávno existuje. Teď si přidáme k tématu článek z Outsider médií ze včerejška. Budoucnost Evropy, napsal Béda. V současné době dochází v Evropě k zásadní proměně paradigmatu. Před našima očima dochází dnes a denně plíživě k převratným změnám v oblasti ekonomiky, politiky, kultury, ve struktuře obyvatelstva a ve světonázoru. Klíčový podíl na těchto změnách mají čtyři faktory. Utržení finančního kapitálu z regulačního řetězu a extrémní navyšování jeho podílu v západní ekonomice a z toho plynoucímu navyšování jeho moci v oblasti politiky, kultury a veřejného mínění. Dále plánovaná a řízená islamizace evropského prostoru. Dále vědecko-technický rozvoj a technologický pokrok. A poslední bod – koronavirus. Souběžné působení všech těchto čtyř faktorů ovlivňuje úpadek demokracie, omezování svobod a plíživé zavádění totalitních praktik v evropském prostoru. Koronavirus přiměl vlády k zavádění drakonických opatření v oblasti omezování ekonomických a politických svobod. Tak nevím, jestli politických, ale hlavně základních lidských, že? Za všechna asi hovoří to, že prakticky je nám upírána možnost dýchat čerstvý vzduch, dýchat kyslík. Roušky jsou už opět povinné i venku. A další omezení, všechna je znáte, takže je nemusím vyjmenovávat. Pokračujeme v článku. Koronavirus přiměl vlády k zavádění drakonických opatření v oblasti omezování ekonomických a politických svobod. Tento proces vzhledem k mutujícímu charakteru koronaviru může být opakovaný a prakticky v uvozovkách bezkonečný. A také, že bude, vážení přátelé. Oni budou vždycky zpřísňovat, pak trochu uvolní a tak to budou střídat, ta omezení, přičemž uvolnění bude vždycky méně než těch zpřísnění. A takhle nás postupně uvaří, jak tu žábu, a potom už nás nechají nejspíš všechny zavřené doma. Cestovat budou pouze otroci, typla bych si, že hromadnou dopravou do fabrik a tam, kde jich bude potřeba. V tuto chvíli to tak opravdu vypadá, protože se na to podívejte, jak to všechno postupuje a kam to směřuje. A připomenu tu informaci, kterou jsem náhodou obdržela, respektive můj kamarád od nějakého státního úředníka, který náhodou přišel do restaurace, kde ten můj kamarád seděl a povídali si tam s lidmi, tak ten řekl, že se máme připravit, že ta opatření budou zmírněna nejdříve v dubnu. Nechci strašit, třeba to nakonec bude jinak, ona ta situace se vyvíjí každým dnem a domnívám se osobně, že jednak jsou zde plněny ty cíle vytvoření ekonomického a hlavně elektronického koncentráku, ožebračení obyvatelstva, zdravotního oslabení lidí a podobně, ale na druhé straně nám může skutečně i něco hrozit, tak jak jsem o tom hovořila, buď nám jako České republice jenom a Slovensku, myslím si, že v našich dvou zemích je teď postupováno nejdrastičtějším způsobem, nebo může dokonce něco hrozit i celé Evropě, protože polní nemocnice se staví i v Polsku. Někteří analytici se domnívají, že se chystá válka s Ruskem, já si to nemyslím, myslím si, že to i šílenci z NATO a z amerických státních elit v USA snad musí vědět, že něco takového už se jim podařit nemůže, jedině kdyby se jim povedlo Rusko hodně oslabit zevnitř, o což se také snaží všemi možnými prostředky, proto nepokoje ve všech těch zemích okolo Ruska, proto každou chvíli zatknou v Rusku nějaké teroristy, kterým se naštěstí ty teroristické útoky nedaří páchat, ale každou chvíli se dozvídáme, že
ty pokusy byly připravovány, ke kterým naštěstí potom nedošlo. Takže jedna věc je, že běží všechny ty plány globálních elit, které vykonávaly hlavně americké státní elity jakožto nástroj globálního prediktora, tak ty všechny běží. Ale zároveň domnívám se, může v tuto chvíli nám i něco hrozit, tak jak už jsem to naznačovala, nějaký útok další. Totéž si myslím se týká Slovenska, i když vidím daleko větší tlak ještě na nás, ale na tom Slovensku je to také velice špatné. Ono to nakonec bude asi na stejno. Na druhou stranu, ale v celé Evropě jsou uplatňována opatření a jak už jsem říkala, v Polsku se také staví nemocnice, takže je to několik plánů, které jsou realizovány a které se vzájemně doplňují s tím, ale že nemusí dojít z různých důvodů k naplnění všech. Vrátím se zase k článku. Pod záminkou ochrany zdraví obyvatelstva je omezován vnitrostátní i přeshraniční pohyb osob. S určitou výjimkou islámské migrace do Evropy je omezováno právo shromažďovací, jsou zaváděny a posilovány nejrůznější špiclovací opatření vůči evropskému obyvatelstvu, je omezován veřejný přístup ke kulturním statkům, dochází k úpadku evropské vzdělanosti, v závorce distanční výuka, tři tečky, můžeme přidat inkluzi a debilizaci dětí přes mobily a tak dále. Z důvodu ochrany zdraví jsou občané evropských zemí vyzýváni k omezování použití hmotného peněžního oběživa, narůstá podíl elektronických obchodů a elektronického bankovnictví ve finančním styku, což je přípravným krokem k zavedení povinného ryze bezhotovostního platebního styku. To perspektivně znamená ke všudy přítomné finanční kontrole a k plné finanční závislosti občanů na správci digitálního účtu. Státy, firmy i občané jsou rekordně zadlužováni, čímž rovněž přichází o svoji svobodu a nezávislost a dostávají se vůči svým věřitelům do závislého a podřízeného postavení. Občané jsou stále víc izolováni, zbavováni demokratického přístupu ke správě svých věcí. Politická moc je jim stále více vzdalována fyzicky i geograficky. Jsou postupně cíleně zbavováni své pohlavní, národnostní, původní světonázorové i státní identity. Přitom není jednoznačně zodpovězena otázka, jestli je koronavirus skutečně fatální hrozbou pro evropskou populaci. V závorce evropské země přistupovaly k této hrozbě velice široce až protichůdně od zavádění drakonických opatření až po velice benevolentní přístup, anebo pouze účelově přifouklá bublina. Průkazné je akorát to, že postihuje primárně osoby v uvozovkách finančně zátěžové pro ekonomiku, rovná se zdravotní, pojistné a sociální systémy. Z řad evropské populace, to je s oslabenou imunitou, přestárlé, po chemoterapiích a podobně. Pokud jde o migraci do údajně málo plodné a přestárlé Evropy, zcela privilegována a upřednostněna je migrace převážně ekonomických migrantů z muslimských zemí Afriky a Asie. Migranti z ostatních neevropských zemí a regionů s jiným převažujícím světonázorem mají ve srovnání s nimi nerovné postavení v otázce přeshraničního pohybu v oblasti azylové, v oblasti čerpání dávek a podpor ze sociálních a zdravotních systémů evropských zemí. Rovněž občané evropských zemí jsou v otázce čerpání sociálních podpor ze zásluhových systémů v nerovném postavení vůči nově příchozím trvalým v uvozovkách hostům a plánovaným budoucím občanům migrujícím z islámských zemí.
Je velice zvláštní, že v otázce migrace do kapitalistické Evropy nejsou preferováni migranti z regionů a zemí, jejichž převládající světonázor je mnohem slučitelnější s principy politické demokracie, občanskými a lidskými právy, zejména pak v otázce rovnosti pohlaví, náboženství, než islám a právo šaría. A proč nejsou v kapitalistické eurozóně upřednostňováni migranti na základě ekonomických kritérií, jejichž podíl na základě zkušeností z multikulturních zemí západu v oblasti daňových, sociálních odvodů, v oblasti výroby hmotných statků, rozvoje vědy a techniky je příslibem k ekonomickému posílení Evropy, kulturní rozmanitosti a nevede k plíživému zavádění monokultury na obsazených územích jako islám. Závěrem bych si dovolil uvést toto. Narodil jsem se a podstatnou část svého života jsem prožil v československé socialistické totalitě. Poté jsem část života prožil v liberální, buržoázně demokratické Československé a České republice. Posléze po vstupu do EU žiji v eurobruselské v uvozovkách demokracii a jestli mi bude dáno žít ještě několik desítek let, dožiji se budoucnosti v evropském totalitním chalífátu s novým evropským řádem šaría. V tomto novém evropském násilném světě již nebude místo pro myšlenky osvícenectví, pro demokracii, rovnost pohlaví, náboženství a světonázoru. Otázkou zůstává, jak si povedou v nové islámské Evropě k islámu konvertovaní nynější finanční vládci Evropy a jaké místo jim v ní bude vyhrazeno. Tak to byl velmi kvalitní, shrnující článek toho, co se děje od pana Bédy na serveru Outsider Media. Já jenom si stále myslím, všechno tomu nasvědčuje, že naše republika opravdu nebude součástí evropského islámského chalífátu. To se chystá pro Evropu západní, pro nás se chystá projekt Trojmoří nebo Mezimoří nebo také nové Rakousko-Uhersko 2, kde bychom měli asi se nejprve vyčlenit jako V4 nebo V4+, a postupně by se přidávaly další státy. Víte, že těch iniciativ různých už je celá řada, ta skupina B9, a teď se konal, je to asi 2 dny, včera jsem vás o tom informovala, virtuální summit Trojmoří, které se má stát, nebo ten projektem ekonomickým USA, tam chce vložit nějaké peníze, řada států vložila finanční prostředky, Česká republika a Slovensko se tady tomu prozatím brání, tomu vkladu peněz, takže uvidíme, ale co je podstatné, je to, že ani tento projekt pro nás není žádný met, zatímco v chalífátu by to bylo asi ještě tedy, řekněme si na rovinu, o něco horší, protože to, co se chystá v tom plánu, a teď podtrhuji, k naplnění toho plánu nemusí, stále ještě nemusí dojít, i když tedy vlády západoevropských států a Evropská unie jako taková stále jednají jako smyslů zbavené, nevyužívají toho prostoru, který se teď začal vytvářet, kdy se mohou, domnívám se a předpokládám, přece jenom vymanit alespoň částečně z područí amerických státních elit, které mají teď veliké starosti v USA konkrétně a vůbec po celém světě, tak ale pořád ještě k tomu nemusí dojít. Je to v uvozovkách pouze plán. Bohužel ty zdegenerované vlády, jak jednotlivých zemí, tak o Evropské unii, a tedy komisi a dalších tělesech, už ani nemluvě, dělají stále všechno proto, aby vzniku tohoto plánu nebo vzniku jeho realizaci napomohli
aby jeho realizaci dokončili, ale pořád ještě se to může podle mého názoru zvrátit. No a Česká republika a Slovensko a Trojmoří, to jak víte, je od počátku projekt protiruský, v němž státy, které budou tvořit jakýsi útvar společný, Trojmoří nebo Mezimoří nebo Nové Rakousko-Uhersko dvě, tak mají být takovým územím, které poslouží jednak těm ze západní Evropy, kteří se budou potřebovat přestěhovat do bezpečnějších míst, kde nebudou zuřit občanské války a kde nebude ten islámský terorismus. A za druhé proti Rusku, v případě nějaké války nebo čehokoliv jiného. No a co je ještě strašnější, je to, že všechno nasvědčuje tomu, že před vstupem do tohoto uskupení je tady snaha ze strany globálního prediktora a amerických státních elit, tady se jejich plány naprosto překrývají, pokud nejsou úplně totožné, tak je tady snaha naše dvě republiky, Českou republiku a Slovensko, maximálně oslabit. Proto s největší pravděpodobností jsme najednou černá ovce Evropy, máme nejvíc koronaviru, zavádějí se všechna ta zrůdná opatření, jak u nás, tak i na Slovensku. Víte, že Slovensko díky vlastizrádné a absolutně nekompetentní vládě Igora Matoviče je snad v ještě zoufalejší situaci, protože tam už to celoplošné testování bylo nařízeno, byť nakonec trošku ustoupili a řekli, že tedy bude dobrovolné s tím, že lidé, kteří se nezúčastní, tak budou v karanténě, ale pan Matovič včera nebo předevčírem na tiskové konferenci prozradil, že za každý pozitivní test dostanou ti, kdo budou testovat, odměnu 20 eur. Tak vážení přátelé, jestli je to takto všude, jakože už jsme o tom dřív i informovali, že takové zprávy prosákly z USA a myslím i z Německa, že jsou odměny pro nemocnice za hlášení pozitivních testů, no tak se můžeme všem těm číslům, která jsou nám předkládána, jenom pousmát. Ovšem nikde na světě, pokud vím, premiér té které země nepřiznal v přímém přenosu na tiskové konferenci, že ano, že za každý pozitivní test v rámci toho plošného testování, které tam teď plánují, dostanou ty složky nebo ty útvary, ta konkrétní stanoviště, která budou testovat, odměnu 20 eur. Čili toto všechno, co se teď děje u nás a na Slovensku, bych opravdu přičítala snaze co nejvíc naše země oslabit. A to jak ekonomicky, tak obyvatelstvo psychicky a samozřejmě i zdravotně, protože jestli je pravda, že přes ty testy je možné, přes ty testovací tyčinky, je možné lecos podniknout s člověkem a já osobně bych tomu věřila, protože si neumím nějak jinak vysvětlit, proč by se mělo testovat tímto způsobem, tak k tomu oslabení určitě dojde. Navíc s největší pravděpodobností nám nebylo dovoleno ty finanční prostředky, které jsme si museli půjčit, smysluplně použít a investovat. To vidíte všichni, všichni se zlobíme na vládu, ale já bych tedy chtěla vidět jednoho každého z nás, kdybychom tam byli, co bychom s tím dělali. Myslím si, že zkrátka a dobře nám to nedovolili investovat, že bylo, nevím jakým způsobem, ale byli lidé, kteří o tom v uvozovkách rozhodují, donuceni ty peníze posílat opět nadnárodním korporacím a opět bankám, takže ekonomicky nás oslabují, zdravotně nás oslabují, pochopitelně vliv na psychiku obyvatelstva, to bude mít také velmi negativní. Proč? Protože v rámci Trojmoří
S největší pravděpodobností máme být úplně doraženi. Samozřejmě, že se nás globální prediktor bojí, protože ten projekt Trojmoří má být protiruský a Češi ani Slováci protiruští nejsou, ať si kdo chce, co chce říká. To jsou jenom ty špičky ledovce, které se dostanou do televize a které neustále škodí a hovoří za celý národ. A myslím si, že globální zákulisí si je vědomo toho, že Češi a Slováci jsou slabým článkem celého tady toho projektu. Naše státnost je už skoro rozebraná na prvočinitele, teď je nesmírně důležité, aby se předávání státních vyznamenání konalo. Pan prezident Zeman za to bojuje jako lev, protože tady se nejedná o nějaký mejdan, tady se jedná o záchranu zbytků, doslova drobků naší státnosti. Jestli to neproběhne, tak je to další krok k tomu, aby nás úplně rozebrali. Nicméně, myslím si, že je tam možná ještě jedna varianta postupu, a sice udělat to tak, jak to udělal pan prezident Vladimír Vladimirovič Putin, který také na jaře odložil přehlídku vítězství na jiný termín kvůli koroně. Tak pokud bych byla na místě pana prezidenta Zemana, tak bych asi udělala totéž. Myslím si, že by to bylo lepší než teď, 28. října, nějaký ceremoniál v maskách. A dokonce bych věděla i o velmi příhodném a slavném datu české historie, a sice o 9. květnu 2021. Tam bych ten ceremoniál udělala. Tím bychom mohli na té matriční úrovni získat zpátky alespoň kousíček suverenity, alespoň tak se domnívám. Čili to je to, oč se hraje, a to je ten důvod, proč my a Slovensko jsme teď pod tak velkým tlakem. Proto také ta demonstrace, které zneužily nějaké síly, včera jsem to rozebírala, byl to buď prediktor nebo americké státní elity, respektive jejich pohůnci. Ono je to v tuto chvíli asi jedno, protože, jak jsme říkali, obě dvě tyto síly mají, pokud se týká České republiky, domnívám se, v tuto chvíli stejné zájmy. Co nejrychleji nás eliminovat. No a o tom, že máme hrát velmi malou roli, pokud ještě vůbec nějakou, v rámci chystaného Trojmoří, svědčí například i tato informace. Maďarské Aero smí koupit vodochodské Aero, rozhodl antimonopolní úřad. Úřad pro ochranu hospodářské soutěže povolil prodej výrobce letadel Aero Vodochody maďarské firmě Aero, kterou vlastní skupina Omnipol a maďarský podnikatel András Tombor. Úřad rozhodl v pondělí a jeho rozhodnutí je pravomocné. Co nám to říká? No, že tady podniky, které ještě zbyly, skupují Maďaři. Kdo asi bude mít hlavní slovo v Trojmoří? Maďarsko a možná Polsko. Tam se to bude nějakým způsobem ještě utřásat. Teď ještě k těm polním nemocnicím v Polsku. Pokud byste měli zájem, tak to najdete na ta3.com. Článek s titulkem Reportér F. Harcer o budování polních nemocnic v Polsku. Je to slovensky, číst to nebudu, ale jak je vidět, tak nejsme jediní. Čili ono je možné, že skutečně někdo něco chystá a že snad někteří blázni ještě přemýšlejí o tom, že by se vydali na Rusa. Já tedy tomu nevěřím, že by k tomu mohlo dojít, ale teoreticky se to rozhodně vyloučit nedá. Přátelé, tak jak už jsem to říkala mnohokrát za několik posledních let, tak opravdu prožíváme znova období před druhou světovou válkou. Netroufnu si teď říct, v jakém jsme přesně roce, ale obávám se, že
Už je to rok 1938, nebo se k němu valem blížíme. Hrozí nám v podstatě okupace, i když se tak tomu říkat nebude. Samozřejmě kolonií už jsme celou řadu let, ale ty kleště se stále více svírají a tlak na nás se stupňuje. Akorát, že je otázkou, kdo by sem eventuálně vstoupil tentokrát. V tuto chvíli to vypadá na Američany. Dnes vyšla tato informace na iDNESu. Česko žádá o pomoc. Lékařské týmy vyšle Národní garda z Texasu a Nebrasky. Americká Národní garda z Texasu a Nebrasky by měla do Česka vyslat lékaře na pomoc se zvládáním koronavirové krize. Po jednání vlády to uvedl premiér Andrej Babiš. 4 sedmičlenné americké týmy by měly dorazit příští týden. Tak to, vážení přátelé, nevěstí vůbec, ale vůbec nic dobrého. Na Seznamu se potom myhla zpráva, že velvyslanectví USA tuto informaci dementovalo, ale teď už to tam nemohu najít. Tak uvidíme, jak to ještě bude, kam se to nakonec posune, ale v tuto chvíli to vypadá, že si nás začínají už v podstatě fyzicky obsazovat. Na druhou stranu je teď čekají volby v USA a tam to nedopadne dobře, jak o tom neustále informujeme. Pokud vyhraje Donald Trump, jakože vyhraje, tak ta situace bude o něco méně strašná, než kdyby, nedej bože, vyhrál Joe Biden. Tak nechápu, kam se teďka chce hnát Národní garda, respektive její lékařské týmy. Ale takto je to napsáno na iDNESu v tuto chvíli. S tím vším, o čem hovořím, velmi dobře ladí i tento článek. V krizi před občany utajme informace, navrhuje ministerstvo vnitra. Článek je z předvčerejška z 19. října. Ministerstvo vnitra vedené Janem Hamáčkem připravuje novelu krizového zákona, která by omezila možnost občanů získat od státu informace. Novela krizového zákona počítá s omezením toho, na co se občané mohou státu ptát. Zároveň by vládě umožnila prodloužit lhůty k poskytování informací, teoreticky až do skončení krize. Na připravované změny upozornil server iRozhlas. Klíčový je nový paragraf, který chce ministerstvo vnitra do krizového zákona vložit. Informace, jejichž zveřejnění by mohlo ohrozit účinnost krizových opatření, se neposkytují, tak zní ten paragraf. Ne celý, tady mezi tím jsou ještě nějaké věty, které byly vynechány, ale toto je ta podstata. Ještě jednou, informace jejichž zveřejnění by mohlo ohrozit účinnost krizových opatření, se neposkytují. V důvodové zprávě se pak podle serveru píše, že o tom, jaké informace se před veřejností utají, by rozhodovaly samotné úřady. V rámci úvah o vyřízení žádosti bude orgán krizového řízení vždy posuzovat, zda je poskytnutí těchto informací skutečně způsobilé ohrozit uvedené chráněné zájmy, bezpečnost státu a ochranu práv třetích osob. Píše se v dokumentu. Návrh kritizuje Oldřich Kužílek, spoluautor zákona o svobodném přístupu k informacím, podle kterého je chystaný paragraf příliš vágní. Důvodem návrhu je nepochybně snaha příslušných pracovišť rozvázat si ruce a získat možnost rozhodovat o utajení libovolných informací s jakkoliv volným vztahem ke krizovému řízení, řekl serveru. V krizové situaci je podle něj naopak potřeba informace zveřejňovat co nejrychleji. Kužílek se domnívá, že jde o reakci na tlak veřejnosti na zveřejňování dat o vývoji pandemie. Server připomíná, že Ministerstvo zdravotnictví a Ústav zdravotnických informací a statistiky v minulosti tajily údaje s odůvodněním, že by reálná čísla vzbudila paniku. Vážení přátelé, já si myslím, že je to jasné. Oni mají strach,
že jednoho dne, až to přestane, takže se někdo bude zajímat o to, jaké informace nám byly sdělovány, takže rychle vytvářejí zákony, které je potom mají chránit. Jinak v USA již celá desetiletí velice úspěšně zamlčují cokoliv se jim zachce, protože se vždycky odvolají na co? Na ohrožení národní bezpečnosti. Jak jednoduché. Samozřejmě člověk chápe, že v určitých situacích je potřeba zachovat klid a nevyvolávat paniku, a pokud třeba hrozí nějaký teroristický útok, no tak tím, že by to vláda vyhlásila, tak si asi moc nepomůže, ba naopak. Ale na druhou stranu domnívám se, že právě tento zákon má přikrýt ty lži, kterých se odpovědní lidé a odpovědné orgány dopouštěli a dopouštějí jak na běžícím pásu. Na druhou stranu, znovu, aniž bych se chtěla kohokoliv zastávat, tak je nutné si uvědomit, že toto jsou procesy celosvětové a my jsme bohužel za těch 30 let byli řízeni takovým způsobem, že dnes náš manévrovací prostor, to znamená manévrovací prostor vlády nebo pana prezidenta, je velmi, velmi úzký. A znovu, pokud by tu byla jiná vláda, tak by nás předala vlkodlakům daleko rychleji a snáze a bylo by to daleko horší. No a pokud by se dostal do čela Tomio Okamura, tak bych mu přála jen a jen to nejlepší, ale obávám se, že by toho o moc víc dělat nemohl. Protože vezměte si, že v té vládě, znovu to připomínám, a ve všech těch institucích jsou to samí vlastizrádci, to jsou všechno pohůnci těch, kteří vládnou celému světu, vládnou daleko větším státům a uskupením, než jsme my. Takže pro lidi, kteří chtějí uchovat národu alespoň naději třeba na přežití, je to nesmírně těžké, protože všude se pohybují lidé, kteří jsou na opačné straně. Je fakt, že někteří z nich pochopili už třeba před půl rokem a začali převlékat kabáty. Namátkou mě napadá Martin Stropnický, ten tehdy otočil a začal najednou mluvit. Rozumně nemyslím, nebo Marek? Nemyslím bývalého herce, ale jeho syna. Ale zdá se, že zdaleka ne všichni to pochopili, anebo už prostě nemohou najednou přejít na druhou stranu, poněvadž je jejich páníček drží velmi silně pod krkem. Čili každý, kdo se snaží v této situaci udělat něco pro národ, tak to má nesmírně těžké a musí také umět manévrovat. A takovou zkušenost a člověk nejspíš získá až po mnohaleté zkušenosti, domnívám se. Samozřejmě nemohu nic z toho tvrdit úplně na 100%. Tak vážení a milí, je mi to líto, ale ta situace je opravdu složitá, takže příliš mnoho dobrých zpráv nemám. Tak na závěr alespoň jednu, která tedy je v podstatě vtipná, ačkoliv pro nás to nic k smíchu zas tak velkého není. Na jednom ruském serveru vyšla tato zpráva: rozehnání mírné nebo míru milovné nebo něco v tom smyslu, demonstrace v Praze. Běloruský prezident Alexandr Lukašenko vyzval českou vládu, aby ukončila nepřiměřené použití násilí proti míru milovným demonstrantům, odvolala policii z ulic a začala vyjednávat s lídry protestu o míru milovném předání moci. V případě, že se Česko dokáže navrátit na cestu demokracie, je Bělorusko připraveno poskytnout mu materiální pomoc v podobě 50 traktorů a 10 fůr brambor.
Tak je to samozřejmě těžká ironie, ale tady opravdu sedí, jak ten pověstný zadeček na hrneček. Ještě na závěr, vážení přátelé, já se domnívám, že v tuto chvíli chceme-li zachovat náš národ, tak jsme to my a jedině my, jeden každý z vás. Začněte pěstovat vlastenectví, lásku k českému národu a hlavně se snažte toto vpravit do našich dětí. To je jediná možnost, jak se obrodit a jak uchránit náš národ před zkázou. Těžko, i kdyby tam někdo byl, pro nás může někdo ve vyšších patrech politiky něco udělat, když jsou samotní lidé vůči češství, lidství, češství a národu v podstatě lhostejní. Pokud se to neobrodí ze zdola, tak už se ten národ neobrodí. Je to jenom na nás, a teď nemyslím na rádiu, ale na každém člověku v jeho rodině. Já vám přeji krásný večer, děkuji vám za pozornost a držte se.